Na co? Já ti dám na co! Nekruč se mi tady a podej hlášení. Ahoj, my jsme Zakázaný ovoce a chceme vás pozvat 9.7. do Bousova. Tohle je Kuba ze Zakázaného ovoce. Ahoj, to jsem já. Je to rebel! A chci vás pozvat 9.7. hrajeme, kde to kurva hraje? Dolní Bousov, Rýnská kola. Takže dorazte, bude tam hodně všeho. Kybečka, šibenice! Ne, kadím, vole. Cože? Ty si ještě se mě budeš. To se s náma vykadit 9.7. do Dolního Bousova na Mlynářský kola. Ohni, machore. Tak, po nás otazník, ne? Jo. Nebo před náma? No ty rozhodně ne. 9.7. Boží mlejny melou, doražte. Je to velká akce, takže přijďte, těšíme se 9.7. Bousov. Zakázaný ovoce. Budem tam. Čau. Kdo to udělal? Co je tohle za hloupý vtipy? Co máme? Je přehlídku. Máme přehlídku. Přijďte se podívat. Já přijdu. Bude to fakt peklo. To bude velký peklo, takže přijďte a bude tam i kapitán Morgan. Takže za to ručím. A taky, že jak tam bude. Pozor na peří a žádnej alkohol. A my půjdeme do hospody. Ne, do hospody ne, tam už mě nedostane ani Lucifer. Dobře, já se půjdu obětovat do hospody a ty zatím hlídej venku. Ty jsi hodnej.